Dobrý den, v druhé části našeho videa, které se týká vystavování dokladů, se podíváme na některé další možné situace, které mohou nastat. Jako první si ukážeme situaci, kdy by host byl ubytovaný a celé ubytování by mu hradila firma. Host samotný by poté hradil pouze dodatečné služby, které by si doobjednal, což je v našem případě půjčení kola. Jako první bychom hostovi vystavili doklad na ubytování, který by hradila firma. To znamená, vytvoříme si například fakturu. Tato faktura by byla na platbu kartou, host by měl služební kreditní kartu. Zde bychom si uvedli, že se opravdu jedná o firmu a host by nechtěl být na tomto dokladu uvedený, bylo by to čistě jenom na firmu. Nyní bychom si pouze upravili, které položky v této faktuře mají být uvedeny. To znamená, bude to již zmiňované ubytování a veškeré poplatky, které se k němu stahují. To znamená, půjčení kola můžeme z tohoto dokladu, ne z účtu, smazat. Host nám rovnou provede platbu firemní kreditní kartou, to znamená, my si tento doklad uložíme včetně platby. V tuto chvíli vidíme, že veškeré ubytovací položky a poplatky jsou již kompletně vyúčtované a také kompletně uhrazené. Zároveň se nám snížilo saldo účtu pokoje, které nyní obsahuje pouze 50-korunovou položku za půjčení kola, která zatím nebyla umístěna na žádný doklad a nebyla ani zaplacena. Tuto položku nám ale host hned po první úhradě zaplatí ze svého, to znamená, já mu vystavím další doklad, bude to prodejka. Tato prodejka už nebude na firmu, bude to na tohoto hosta. A nyní vidím, že do této prodejky, do tohoto dokladu, se mi už načetla pouze jedna jediná položka, a to je půjčení kola, které nebylo vyúčtováno na předchozí faktuře. To znamená, už se mi sem načítají ubytovací služby ani poplatky, ty už máme vyúčtované v předchozím dokladu, ale dostane se mi sem pouze dodatečná služba, kterou je v tomto případě dané půjčení kola. Host mi tuto službu doplatí hotově, to znamená, se tento doklad opět rovnou ukládám včetně platby. A tím pádem mám vyúčtovanou a zaplacenou i tuto poslední položku, vytvoří se mi zde druhý doklad, odpovídající hotovostní platba a vyrovná se mi saldo. Další případ, který si ukážeme, je situace, kdyby každý host chtěl platit zvlášť. V tuto chvíli bychom si vystavili doklad za prvního hosta. Tím by byla paní Novotná Martina a platila by pouze polovinu částky ubytování. To znamená velice jednoduše, bych si pouze přepsal hodnotu celkové částky na polovinu. Paní by mi rovnou zaplatila celou částku hotově, to znamená rovnou bych si doklad uložil včetně platby. Nyní mám, podobně jako v minulých případech, položku částečně vyúčtovanou a částečně zaplacenou. Přičemž v saldu k zaplacení mi zbývá pouze druhá polovina, kterou mi zaplatí druhý host. To znamená, vytvořím si další prodejku. U této prodejky se bude jednat také o hosta a druhý host z této rezervace se mi rovnou nabídne v našeptávači v horní části. Tato paní bude platit kartou a jak vidím, do tohoto druhého dokladu už se mi načetla pouze zbývající část ubytovacích služeb, která ještě nebyla umístěna v žádném dokladu a také nebyla zaplacena. To znamená, jedná se pouze o zbývající doplatek. V tuto chvíli bych si celý doklad opět jenom uložil včetně platby a mám zde dva doklady pro každého jednotlivého hosta, včetně dvou plateb, nulové saldo, veškeré položky na účtu jsou vyúčtované. Když bych si nyní chtěl vytvořit další doklad, do tohoto dokladu se mi nenačte žádná položka. Důvod je jednoduchý, na hotelovém účtu nejsou žádné další položky, které by bylo potřeba fakturovat nebo jakýmkoliv způsobem umístěvat na jakékoliv doklady. Pokud by hosté platili na začátku pobytu a v průběhu svého pobytu by se ještě doobjednali některé dodatečné služby, jako například zde exkurzi nebo dětskou postýlku, tyto služby by zatím nebyly umístěny na žádném dokladu, nebyly by zaplaceny, tím pádem bych zde měl stále saldo. A když bych na konci pobytu těchto hostů vystavoval další doklad, prodejku, tyto položky by se mi v plné své hodnotě opět umístily do této prodejky a já bych si opět zvolil, který host
anebo zda to bude firma, mi tyto doobjednané položky doplatí. Poslední případ, který si dnes ukážeme, je případ, kdyby se dopředu vystavovala faktura na firmu. Na jednotlivé položky na účtu bych si vystavil fakturu. Tato faktura by byla opět pouze na firmu, bez uvedení jména hosta, a byla by na bankovní převod. Tuto fakturu bych zaslal klientovi dané firmě k proplacení. Tím pádem bych si ji pouze uložil. Platbu zatím nemáme, máme pouze doklad, který jsme firmě zaslali k proplacení. Daná firma nám během několika dnů provede úhradu, kterou si zaznamenáme v sekci platby. Přes tlačítko s plusem přidáme novou platbu a víme, že se jedná o platbu bankovním převodem. Když si nyní pouze vybereme typ dokladu, v tomto případě to máme jednoduché, je to pouze tato jedna faktura, která je v dané rezervaci. Rovnou se nám zde načte částka daného dokladu. Zde si pak pouze upravíme, že platba nám například přišla hned následující den, po vystavení tedy 11. a celé toto okno si nyní můžeme uložit. Tím pádem se nám k faktuře napáruje i odpovídající platba, položky jsou kompletně uhrazeny a vyrovná se nám saldo hotelového účtu. Důležitá rada na závěr. Pokud chcete hostům natížit některé další položky, objednané služby, případně jinou konzumaci, tyto položky přidávejte do účtu pokoje, zde přes tlačítko plus. Volba přidání položky je k dispozici i při tvorbě dokladu. Přidání položky do dokladu, ale tuto položku přidáte pouze do vytvářeného dokladu. Tato položka nebude přidána do účtu pokoje a nemusí potom také sedět například saldo, protože platby tomuto dokladu a případně i k dalším budou v celkové sumě vyšší, než jaká bude celková částka hotelového účtu. To znamená, pokud se klient něco doobjednává, nejprve vše uveďte v účtu pokoje a až následně na tento účet vystavujte doklady a k ním vystavujte odpovídající platby.